Poslední zastupitelstvo roku 2016 se i ve Starém Městě zabývalo rozpočtem. Ten je podle starosty Josefa Bazaly dost odvážný. Město totiž v letošním roce počítá s příjmy ve výši 126 milionů korun a výdají přesahujícími 160 milionů. Schodek rozpočtu tak bude činit bezmála 40 milionů korun. Asi 31 milionů korun si město vezme úvěr a 10 milionů korun použije finanční prostředky z minulých let. Taky je vhodné říci, že provozní výdaje města, ty se nemění, ty jsou zhruba ve výši 70 milionů korun a ten rozdíl potom asi 89 milionů korun je počítán na investice. Velkou sumu spolkne současná výstavba nové budovy základní umělecké školy nebo přípravy stavebních pozemků v areálu bývalého školního statku. Město má ale v plánu také revitalizaci Svatovícké ulice, zateplení zdejší DPSky i obnovu zdravotního střediska. V poslední řadě pak musí zakoupit novou hasičskou cisternu. Nemálo prostředků opět nasměřuje i na podporu zdejších spolků a organizací. Budeme spolkům přispívat na činnost, to znamená tak, aby měli popřípadě na své nájmy a ty nejzákladnější potřeby jako takové. Rozdělili jsme je do 3 až 4 programů, jednak pro tělovýchovu a sport, pro kulturu a potom pro životní prostředí a tak můžou samozřejmě spolky žádat ještě i v individuální dotaci. Tam předpokládáme s částkou 1 milion korun a potom na té pozitivní části by to byly na věci na akce, které se pořádají ve Starém Městě, ať už je to Staroměstský den, Velkomoravský koncert, popřípadě jarmarky nebo rybářské závody. První základní výzvu ukončí Staré Město už 25. února. Druhá bude běžet přes léto. Peníze na pořádání akcí pro veřejnost mohou spolky a organizace čerpat i se zpětnou platností. Základem je ale správně vyplněná žádost. I s tím ale město spolkům pomůže.